Giankyre, můj drahý. Matrakči, dlouho jsem tě neviděl, snad se máš dobře. Modlím se za vaše zdraví, výsosti. Jak víte, pracuji na soupisu vašich památek a soupisu všech tažení. Jsem již před dokončením. Dobře, pak mi to dones, rád si počtu. Bude mi ctí, výsosti. Stejně jsem chtěl se svou prací přijít pro vaše cenné postřehy. Pojď s námi na modlitbu, budeme rádi. Princi, neseme vám šaty. Je čas páteční modlitby. Mešita Hafsiválide Sultan čeká na váš příchod. Pomodlím se v mešitě v paláci. To bych nedoporučoval. Vše je nachystáno. Lid vás bude na modlitbě očekávat. Který lid, Gazanfere? Myslíš ty, kteří mě vítali růžemi a pak se mi drze vysmívali za zády? Vy jistě víte nejlépe, co dělat, princi. Ale kvůli dvěma výjimkám netřeba házet všechny do jednoho pytle. Máme už nějaké novinky o šejhi Lislamovi Fenerizádem? Ne, sultánko. Teď se láme chléb. Šejh Lislam Fenerizáde, který straní Mustafovi, může lehce ovlivnit sultána i všechen lid. To samozřejmě. Co s tebou je? Nač myslíš? Však víte, sultánko, dokud bude Ali Aga naživu, nebudu mít klid. Jaký klid, Rysteme? Nezapomeň, že nahoře fouká vítr vždycky silně. Každý vyšší post tě víc a víc přibližuje smrti. To, co potřebuješ, není klid, ale síla. Vliv. Musíš být silný, aby tě žádný vítr nesmetl. Nemějte obavu. S výjimkou vás a jeho výsosti není nikdo, kdo by mě o místo připravil. Výtečně. Co máš tedy v plánu s Fenerizádem? Udělám, co bude možné, aby byl odvolán. Nemá smysl zahrávat si s ohněm. Ať to udělá někdo jiný. Nám věrný. Někdo, komu můžeme důvěřovat. Takového najít je těžké. Nicméně pokusím se o to a dám vám vědět. Teď se s vaším svolením zúčastním páteční modlitby. Sultanko. Bejazide, kdy se vrátíš do provincie? Dovolíš-li, nějaký čas zůstanu, ale pokud by to nešlo... Jistě, že jde. Zajímá mě důvod, protože udržet tě tu také není lehké. Důvodem je... Dal jsem slovo Džihangírovi. Máme společný plán. Vídám vás. Trávíte spolu hodně času. Džihangír je moc šťastný, když jsi tady. A my také. Ctěný pašo, až to vyjde, rád bych vás pohostil na své lodi. Dlouho jsme si nepopovídali. Pokud ti vážně tak chybím, navštiv mě v radě. Tam si popovídáme. Co pak, pašo? Velkovezír je mocný, pane Násu. Musím udržovat vztahy.
jak dlouho budeme trpět. Zosnuje útok na našeho prince a pak se jakoby nic prochází po boku sultána. Buďte trpěliví, pane Násuhu. Nikdo nezůstane bez trestu. Na každého jednou dojde. Dříve či později. Viděla jsem, jak se díváš na Bejazida. Je zřejmé, že k němu chováš city, které zcela neovládáš. Sultánko, co mi to tu povídáte? Nadarmo si s jahodami nešla. Vidím to od samého začátku. Ale já... Nepopírej to. Každý z nás má nějaké nadání. A tohle je mé. Láska mi nikdy neunikne. Mluvili jste spolu? On tebe taky? To ne. Princ vůbec nic netuší, sultánko. Nesmí. Něco takového stejně není možné. To se ti jen zdá. I když už jsou princové dospělí, stejně jsou to pořád děti. A to, co chtějí nebo nechtějí, jim nakonec na mysl vnukneme my, ženy. Jestli chceš, aby se o tebe Bejazid zajímal, je to na tobě. A co bych měla udělat? Sultánko, co to děláte? Šš. Mé housle. Nemusíš se trápit. Vždy se najdou ještě lepší. Lokmane? Melik Hatun, co ty tady děláš? Chci si s tebou promluvit o něčem důležitém. Tak mluv. Tady? Kde pak? Půjdeme někam do kouta a v klidu to probereme. Dobře, tak běž. Až vyřídím práci, tak přijdu. Je to důležité. A co máš teď na práci, když jsou tu Agové? Utekla jsem, musím se vrátit, než to sultánka zjistí. Ledy mezi Bejazidem a otcem ještě neroztály. Nejen mezi nimi, i Rystemem. Na to jsem se chtěla zeptat, matko. Rystem je delší dobu divný. S ničím se nesvěří. Myslí si, že ho jeho výsost obvinuje z toho Mustafova přepadení.
Proto je asi bez nálady. Však ho to přejde. Snad ano. Jak se máš ty, matko? Říkali, že jsi začala připravovat konkubíny. Žádné tajemství, Hatun už je oblíbenkyně. Dlouhá léta proti mě chtěli použít tuhle zbraň. Nepovedlo se jim to. Ale musím si přiznat, že teď už je těžké s tím bojovat. A proto jsem se rozhodla zbavit je jejich zbraně. Jak vidíš, zas držím otěže. Uklidni se, nejdeš tam poprvé. Co když to Hirem sultán zjistí? Hirem tady není a nemá kdo jí podat zprávu. A i kdyby tak co, bude už pozdě. Řekni sultánovi, že je tu oblíbenkyně. A co když mě sultán nepřijme? Bude konec světa? Tak přijdeš jindy. Jeho výsost vás očekává. Sultánko. Afife Hatun. Doufám, že neřekneš Hirem, co jsi viděla. To snad není nutné. Tu Hatun přece poslala sultánka. Ale jenom jednou. A zajistila její ochranu. Když už něco dělá, tak pořádně. Víte, nechci se do toho vměšovat. Ale doporučuji vám držet se dál, sultánko. Už bylo prolito dost krve. Ať není prolita další. Ať není nikomu ublíženo. Neměj strach. Tam, kde jsem já, není krev, ale láska. Počkej, Hatun, kam to jdeme? Jen mám strach, aby nás nikdo neviděl. Nikdo tady není, mluv. Co ode mě chceš? Vypadá to, že tu Fatma sultán zůstane dost dlouho. A já tady nikoho neznám. Jsem tak osamocena. Nikdo mi nechce pomáhat. Pomoz mi, prosím, ty. To má být důležité? Jistě, aspoň pro mě. Člověk hledá někoho blízkého. Symbil Aga mě vůbec nemá rád. A přitom jsem nikomu nijak neublížila. Tobě už vůbec ne. Nevím, jak se to stalo. Hrála jsem na terase a najednou mi vyklouzly z ruky. Ach, bože. Zrovna jsem chtěl přijít. Poslechnout si housle. Opravdu? O to víc mě to mrzí. Kéž by se dali koupit nové. Určitě dají. V Galatě jsou obchodníci s houslemi. Řekneme Symbilovi, ať pro ně pošle. Musí tam jít někdo, kdo jim rozumí. Nové housle si musím vybrat já sama. Ale to mi určitě nedovolí. Vstup. Výsosti, poslal jste pro mě. Čtu podněty pozbírané během páteční modlitby. Většina lidu se zmiňuje o tobě. Hodně si na tebe stěžují. Na mě? Hlavně obchodníci si stěžují. Jednak na tvrdá opatření a také, že nadržuješ bohatým obchodníkům. Úplatky, protekce. K nastolení pořádku jsem přijal tvrdá opatření, to ano, výsosti. Ale jediným důvodem bylo naše zjištění, že je prodáváno zboží, které škodí zdraví. Pan Ebusud byl pokaždé se mnou.
Dobře, a co ty protekce? Všechno jsou jen pomluvy. Nikoho neprotěžuju. A úplatky? To už vůbec ne. Je těžké zavděčit se všem. Jistě se najdou nespokojení. Ale tohle je moc. Pamatuj si, že něco takového rozhodně nehodlám přehlížet. Nemějte obavu, vaše výsosti. Stížnosti si vyslechnu. Pokud jsem nechtěně udělal chybu, pak ji napravím. Tak je to správné, můžeš jít. Jak se má Zeynep Hatun? Doufám, že dobře. Díky bohu dobře, sultánko. Stále se jen stará o děti. Však víte, s velkými dětmi rostou i starosti, které s nimi máme. To je svatá pravda. Nechť nám Bůh pomáhá. Amen. Nedávno se mi doneslo, že jste snad měl nějaké problémy s šejhy Islamem Fenerizádem. No, Inu, já nemám problémy vůbec s nikým, sultánko, ale... Rozhodně je pravda, že se s panem Šejhil Islamem rozcházíme v mnoha věcech. Je jisté, že pravda je na vaší straně. I jeho výsost je stejného názoru. Víte, já bych si moc přála vidět na té pozici vás. Díky svým zkušenostem si to zcela jistě zasloužíte. Je mi velkou ctí, sultánko, co říci. Asi jen to, že co nám osud nadělil, to se také stane. Ale to neznamená vzdát se osudu a jen tak čekat, aniž bychom proto něco udělali. Nemám pravdu? To jistě máte, sultánko. Proto dal náš pán ve své štědrosti lidem rozum, aby ho používali, aby si vybrali svoji cestu. Ať už tu dobrou, anebo tu horší. Pak tedy, pane Ebusude, bude asi nezbytné, abyste vydal nějaká rozhodnutí v zájmu naší říše. Až do dnešního dne jsem se o žádné místo sám nikdy neucházel, sultánko. A už ani nebudu. Chci být tam, kde mě jeho výsost bude chtít vidět, a to mi stačí. O tom vůbec nepochybuji. Jděte správnou cestou, to je hlavní. A když z ní sejdete, jednou se potkáme. Princi, poslali i kobereček, pravý perský. Kdo to poslal? Darovanému koni se na zuby nehledí. Lid vám posílá, co uzná za vhodné. Byl jsem i v kuchyni. Mají prý zásoby na rok. Výtečně. Říkal jsem vám to. Na několik křiklounů neberte ohled. Manisané vás mají rádi. Měl jsi pravdu, Kazanfer. Můžeš jít. Je vše v pořádku? Dík tobě, Hatun. Jak tě tohle napadlo? Nezdáš se. Opravdu ne. V Benátkách jsem nebyla krátkou dobu. Dej si však pozor. Pokud by, nedej bože, někdo zjistil, že dary jsme poslali my a shromáždili na modlitbu svůj lid, tak s námi prince zatočí. Neměl by slitování. Já vím, kde a jak mám mluvit. Ty se hlavně postaraj o ostatní Hatun a Agi, to stačí. Gazanfere. Mluv. Jedna Hatun naléhá, že s vámi chce mluvit. Kdo jsi, Hatun? Co chceš?
nutně potřebuji mluvit s princem. Napřed řekni mě, co mu chceš. Zabili mi muže. Mého Mahmuda. Byl obchodník. Lidi povídají, že ho zabil princ. Můj bože, Hatun, to není možné. Můj muž nic neprovedl. Proč to princ udělal? Země je vdova a z dětí sirotci. Říkám vám, že to není pravda. Ty řeči neposlouchej. Já na to mám svědky. Vyřiďte princi, že klidně půjdu za soudci. Udělám pro spravedlnost vše, co je třeba. Kdo si myslí, že jsi? Že si chceš u soudců stěžovat na prince? Odveďte ji a uši sem nepouštějte. Před spravedlností jsme si rovni. Bude-li třeba, půjdu i do Říšské rady. Nevykládej si to špatně, pane Ebusude. Sultánka se pouze zajímala o to, jaký ty máš na věc názor. Však jsem jí také svůj názor na pana Šejhlí Sláma otevřeně sdělil. Je zcela nezbytné, aby svůj post zastával podle daných pravidel a tak, jak se sluší a patří. Tak se o tento názor podělte i s jeho výsostí. Aby byl úřad řízen tak, jak je předepsané a nedocházelo tam ke všemožným přestupkům. Své názory jsem před jeho výsostí nikdy netajil ani nebudu. A tím spíš, je-li ve hře budoucnost celé naší říše. Ctěný velkovezíre? Kdo pak jsi? Co chceš? Jsem Hasan z prvního oddílu, ctěný pašo. Ali Aga mě za vámi poslal. Snad se nic nestalo. Ctěný pašo, ve jménu tradice si Ali Aga vás velkovezíra dovoluje pozvat na pohoštění do našeho sídla. Pokud naše pozvání přijmete, budeme poctěni. Dalí Bůh, přijdu. Samozřejmě přijdu. Jsem vám velice vděčná. Kdybyste tu nebyl, nevím, co bych dělala. Byla to výtečná záminka. Už jsem se v paláci dost nudil. Dobře, že jste nejel do Manisivy. Tedy pochopte, já... Kdybyste odjel do Manisy, tak bychom se spolu nepotkali. Tak jsem to myslela. Jednou bychom se potkali. Říkáte si, kéž bych odjel. Pravda, Manisa je důležitá, ale Kitaja přece taky. Víc než Manisa? Mhm, ale jen proto, že tam vládnete vy. Když už jsme tady, můžeme se porozhlédnout? Jen na chvilku. Kolik to stojí? 4 akče. Kvalitní zboží. To jsou snad ty boty ze zlata? Nestydíš se takto okrádat zákazníky? Před chvílí chtěli za ty stejné jen 2 akče, ty zloduchu. Řekni, kde, koupím si je. A dej mi pokoj. Nechceš, nekupuj. A propadni se do pekla. Nebyl to princ? Počkejte chvíli. Co pak je? Cymbil je tady. Jestli nás uvidí, než se nadějeme, řekne to matce na mou duši. Že bych se zmýlil? Máš zájem, Ago? Uni mi sesty! Ago? Pohleďte, lepší látky nikde nenajdete. Hatun, tebe mi poslal sám Bůh. Zachránila si mě před utrpením. Kdo to byl? Že by někdo z rodiny? Jaká pak rodina? Nikdo to nebyl. Stejně ti děkuju za pomoc. To nestojí za řeč. Když mohu být nápomocna takovým pánům, jako jste vy, jsem šťastná.
Že jsem se vrátil. Odpustíte mi. Sultanko? Risteme, mluvil jsi s panem Ebusudem? Teď mám něco důležitějšího. Dnes přišel na náš divan posel. Ali Aga mě prý chce pohostit v sídle Janičáru. Doufám, že jsi to přijal. Ano, to jsem musel. Kdybych nešel, mysleli by si, že mám strach. Je však jisté, k čemu dojde. K čemu asi? Přece tě neotráví u svého vlastního stolu. Vše je možné, sultánko. Když mě zabijí, co kdo udělá? Sultán možná setne pár hlav, ale co já s tím? Mě nikdo život nevrátí. Máš hned 3 brnění, Risteme. Máš mě, máš Mihrimach a třetí je sultán. Ať má nepřítel šíp silný, jak chce, není možné se k tobě dostat, aniž překoná tahle 3 brnění. A na to nikdy nezapomínej. Pohleďte, pane, lepší látky než tyhle nikde nenajdete. Tak to máš pravdu, Hatun. Od rána jsem byl snad úplně všude, ale hezčí jsem opravdu nikde nenašel. Kupuji je všechny, Hatun, všechny. Bůh vám žehnej, panáčku. No, počkej, Hatun, co to děláš uprostřed lidí, taková ostuda? Odpustte mi, Pašo, neudržela jsem se. Pašo? No, jistě, že Ago, jste jako Paša. Aha. Já jsem jen obchodník. Nakupuji a prodávám zboží. Jak se jmenuješ? Jevher jméno mé. Nejsem obchodnice jako vy, ale snažím se, Ago. Podobní prodejce, že ano? Někde přece začít musím. Hurry, Jihan. Tak si našla ještě lepší. Co pak je? Princ se tě snad nějak dotknul, nebo co? Ne. Naopak já jeho. Když se nesvěříš, nepomohu ti. Nevím, jak k tomu došlo. Bylo to tak náhle. Neudržela jsem se a políbila ho. Ach, Hurry, Jihan. Srdce mám až v krku, ty jsi mě ale polekala. No výborně, skvělý nápad. To nebyl nápad. Jak říkám, stalo se to náhle. Však v lásce je mozek zbytečný, musíš poslouchat hlas srdce. Ty jsi dneska zažehla první jiskru. A nejen takhle dajakou. Teď už je na Bejazidovi, aby konal dál. Povstaňte, přichází princ Bejazid. Matko, chtěla jsi mě vidět? Potuluješ se prý v převleku po tržnici. Navíc, aniž bys měl sebou strážce. Už nejsem dítě, matko. Pak tedy nezapomínej, že jsi i princ. Tak já se tě snažím udobřit s otcem a ty se bavíš nákupem houslí. Co s tebou dělala Hurry, Jihan? Co je na tom, matko? Pouze jsem jí doprovodil při nákupu. Je tu tolik stráží. Tak proč pak ty? Jak se můžeš chovat tak nezodpovědně?
Díky bohu tě nikdo jiný kromě něj neviděl. Pokud se o tom dozví otec, asi je ti jasné, co se stane. Nebo ne? Chceš-li, řekni mu to sama. Je mi to jedno. Když se ptáš, proč otec vybral Selima a ne tebe, tak právě proto. Právě proto. Proto si nešel do následnické provincie. No jistě. Proč by ti otec věřil? Pořád nechápeš? Však můžeš být klidná, matko. Princ, kterého máte otec i ty ve svém srdci, už v Manise je. Musíme co nejdříve jmenovat nového správce na dace. Obeslala jsem nejvýznamnější rodiny v Amásii. Všechny projevily zájem. Tak je pohostíme. Ty zjisti, co má každý z nich rád, a nachystáme i dárky. Mihrinisa je kde? Jen seď. Jak se máš, Niso? Máš dostatek pohodlí? Pokud budeš něco potřebovat, řekni. Díky vám mám vše, sultánko. Krejčí už pracují. Zadala jsem jim pro tebe ušít nové šatstvo. Přijdou si tě změřit. To jste nemusela, sultánko. A s domem to vypadá jak? Kdy budou dokončeny opravy? Za týden až dva bude hotov. Do té doby přijdou další stráže. Nechápu, proč tak spěcháš, abys mohla odejít. Je to tak lepší, sultánko. Nechci, aby se kvůli mně, princi, něco stalo. Vážně máš mého syna natolik ráda? Prince má rád přece každý. Vždyť je budoucností naší velké říše. Povstaňte! Přichází ctěný velkovezír. Ctěný pašo, buďte vítán. Je pro nás nesmírnou ctí, že jste přijal naše pozvání. Zdravím tebe i tvoje hrdiné vojáky. Jsem poctěn, že mohu poobědvat společně s vámi. Prosím, pašo. Stůl je prostřen. Ctěný pašo.
Ctěný velkovezíre, jste v těchto místech poprvé, že je tomu tak? Odteď budu chodit častěji. Budeme rádi. Vždyť neboštík Ibrahim Paša byl u nás téměř jako doma. Proto to tady také nazývají Pašovým spolkem. Výsosti, právě přišel ctěný princ Bejazid. Ať vejde. Výsosti. Bejazide, můj drahý, vítej. Jdu ti dát s Bohem. Musím se vrátit do provincie. Říkal jsi, že tady chceš nějakou dobu zůstat? Lala Mustafa poslal zprávu. Musím tam vyřídit nějaké záležitosti, osobně. Je-li to tak, jeď. Chápu, že princ se musí starat o svou provincii. Pokud jsem se provinil, tak mi odpusť. Bejazide, vím, že tě napadá spousta různých otázek. Nevím, zda ti na ně mohu dát odpověď, ale něco ti povím. Při rozhodování o Manise jsem znovu pochopil, že každý máte v mém srdci zvláštní místo. Avšak láska je stejná a bez rozdílu. Jako otec mě máš rád. Ale jako panovník mi ani trochu nevěříš. To jsi mi tím chtěl říct. Rozumím tomu správně. Nerozhodl jsem tak, aby mezi vámi vznikl spor. Naopak. Snažil jsem se všemožným sporům vyhnout. Zkus to pochopit. Kéž by šlo jen o to rozhodnutí. Co můžeš jako princ cítit? To, na co myslíš, dobře chápu. Neboť i já jsem byl kdysi princ. Ale ty, Bejazide, jsi schopen pochopit, co může cítit panovník? Zřejmě nedostanu šanci. Ctěný Pašo, už roky jsme neopustili město. Vojáci chtějí velkou výpravu. Na velkou výpravu je třeba velkých příprav, Ali Ago. Navíc o válce a míru rozhoduje jen jeho výsost. Přineste Pašovi polévku. Ctěný Pašo, co to má znamenat? Jste naše návštěva. K těm se chováme, jak se patří. Nepřipustili bychom, aby se něco stalo. Neberte to osobně, Ali Ago. Jsem stejně opatrný i ve svém paláci. To je pro nás urážka, Pašo. Co si o Janičárech myslíte? Že jsme tak podlí, že bychom zabili u vlastního stolu toho, koho hostíme? Pokud vezmeme nepříteli život, postavíme se mu čelem a připravíme ho o hlavu, aniž se toho všimne. Dost! Teď jsi překročil všechny meze. Nenávratně. Konejte. Tasení meče na Janičáry se tvrdě trestá. Buď rád, že jsem tě nezabil. Ale za tohle mi zaplatíš. Vy všichni za to zaplatíte! Promluv s ním, Mihrimach. Mě teď neposlouchá. Proč si to myslíš, matko?
Vždyť znáš Bejazida, je přecitlivělý. Hrozně mě rozčilil. Zkus ho uklidnit. Já si ho zas potom udobřím. Sultánko. Co je, Afife Hatun? Lokman Aga před chvíli přišel. Váš syn, princ Bejazid, odjíždí. Rozloučil se s jeho výsostí a už je na zahradě, sultánko. Bejazide. No tak, vrať se do paláce. Bejazide, netrucuj. Aspoň se s matkou rozlouč. Bude smutná. To pochybuji. Bůh tě ochraňuj, Džihangire. Jak jsem řekl, přijeď kdykoliv budeš chtít. Bejazid opustil palác. Ty jsi o tom nevěděla? Jistě, že věděla. Ale zajímá mě, co vy dva. Tedy, o čem jste mluvili? Vstup. Výsosti, pan Násuch přišel, prý to spěchá. Ať jde dál. Výsosti, sultánko. Co je Násuhu, co pak tak spěchám? Janičáři jsou na nohou, výsosti. Mezi Ristemem Pašou a Alim Agou došlo k vážné roztržce. Tak vážné, že se tasily meče. Domnívají se, že jsou na bitevním poli? Kde je teď Ristem Paša? Před chvílí svolal divan. Pokud si přejete... To ještě scházelo. K říšskému velkovezírovi se nemůže nikdo opovážit chovat hrubým způsobem. Proto jsem se rozhodl jej odvolat. Doporučuji nespěchat, pašo. Bylo by dobré probrat to s jeho výsostí. Stejně bez sultánova souhlasu nemůžete janičárského Agu odvolat. Jsem si jist, že jeho výsost bude stejného názoru. Povstaňte! Přichází sultán Sulejmán Chán! Risteme, pašo, je to pravda? U janičárů se tasily meče? Právě v této věci rozhoduji. Měl jsem v úmyslu vás informovat, výsosti. K čemu tam došlo? Aliaka se zachoval způsobem, který není možné ani zveřejnit. Urážel mě i můj post, výsosti. Osobně jsem ho několikrát varoval. Ale když mi začal vyhrožovat zabitím, byl jsem nucen se bránit, výsosti. Chtěl jsem vás požádat o jeho odvolání. Aliaka je kde? Čeká venku, výsosti. Přiveď ho. Aliago, Ristem Paša říká, že si mu vyhrožoval zabitím. Je to pravda? To není, výsosti. Nepřísluší mi Pašovi vyhrožovat. Pro nic za nic jste meče netasili. Ctěného pašu jsem v souladu s tradicemi pozval na hostinu výsosti. Při té příležitosti jsem se mu svěřil s našimi problémy. Pak přinesli jídlo. Paša jej nechal ochutat jedním strážcem, což jsme v našem spolku doposud nikdy nezažili. Jako bychom ho chtěli otrávit. Když jsem mu sdělil, že takové chování je pro naši jednotku nepřijatelné události, nabrali obrátky. Jeho muži tasili meče. Protože je však ctěný velkovezír zástupcem sultána, nikdo na tuto skutečnost nereagoval. Víc k tomu nemám, výsosti. S tím jedem, je to pravda. Nebylo to nic osobního. Dávám si pozor všude, kam jdu. Můžeš odejít. Hajrety Nepašo, vyšetři tuhle událost do nejmenších podrobností. Pak vydám rozhodnutí. Jak přikazujete, sultáne?
Nejsi dcera Hejrety na paši? Já osobně. Jestli se mě dotknete, připravím vás o život. Říkal jsem si, co máš asi za lubem. Ale to nevadí. Když už jsi přišla... Když tě zabiju teď hned, tak se o tom nikdo nedozví. Atmačo! Jste v pořádku? Jsem. To není dobré. Princ ho chtěl živého. Moje chyba. Když jsem ho viděla, myslela jsem, že utekl našim a chtěla jsem ho sledovat. Však si to zasloužil. Co budeme dělat? Jak to princi vysvětlíme? Nesmí o vás vědět. Jedna možnost je. A doufám, že nás všechny zachrání. Sultanko, uvařila jsem vám trochu čaje z chmele. Udělá vám moc dobře. Děkuji, Afife Hatun. Doufám, že je vám trochu lépe. Někdy je to hrozné. Budím se celá spocená, ale je to lepší. Postupně. Sultanko, konkubíny, které půjdou za jeho výsostí, prý budete vybírat vy sama, říkal Symbil. Je to nějaký problém? Bylo by vhodnější, kdybych se o to postarala já. Protože na vás vidím, jak moc vás to zasahuje. Radši se postarej o Fatmu. Nechci, aby se to ještě někdy opakovalo. Kvůli mně odešel. Když ne dnes, odešel by zítra. Netrap se pro nic za nic. Ani se mnou nerozloučil. Jsem si jistá, že už mě nechce vidět. To nemůžeš vůbec vědět. A konec konců si zažehla oheň. Dál? Sultanko, jdu za vámi od Valérie, tedy na Zenin Hatun. Je tu něco, o čem bychom si měli promluvit. Co vlastně děláš? Začala jsi z nudy šít šaty? Říkala jsem ti to. Nečekej zbytečně. Princ si tě k sobě víckrát nezavolá. Pokud je to tak, tak proč se chystám? Co tím myslíš? Nurbanu Hatun, ještě nejsi připravena? Nesmíš prince nechat čekat. Thank you.
Sultánko. Co je takhle večer? Hirem sultán se dozvěděla, že jsme tě potají poslali? Ne, nikdo o tom nic neví. Tak povídej, Hatun, co se děje? Přestože je na něj tolik stížností, jde na návštěvu k Janičárům a tasí na ně meč. Jestli tak učinil jako tvůj zástupce, tak věřím, že k tomu musel mít důvod. Ta věc se vyšetřuje, Hirem. Tak či tak vyjde pravda najevo. Však ty víš nejlépe, co je správné. Ale tak věrní a úspěšní pašové jako je Rystem se hledají jen velmi těžce. Ach bože. Mihrimach teď bude také smutná. Já jsem ti říkal, že je nebezpečné tady zůstat. Nebereš mě vážně, Mihriniso. Jakoby to nestačilo, ještě ho sleduješ. Co kdyby ti ublížil? Jak vidíte, jsem v pořádku. Život jsem vzala já jemu. I tak tvé jednání odmítám. Nejenže se sama ohrožuješ, ale ničíš i naši práci. Rystem, zjistí-li, že ten zrádce nežije, náš plán bude ohrožen. Tím se nemusíte znepokojovat, princi. Tohle psaní měl ten zrádce u sebe. Poslal ho Rysten Paša. Vše jde podle plánu. Rystem Paša se bojí o svůj život. To platí i pro tebe. Protože dokud tu zůstaneš, jsi v ohrožení života. To je mi jedno. Nemohu jen tak zmizet. Kdybych odešla, mé srdce zůstane tady. Co myslíš, Fidan? Je více než zřejmé, že k našemu princi chová city, sultánko. Při každé příležitosti je s ním. Bylo to zřejmé už z toho, že chce v Amásii zůstat. Pak si, Hatun? Ta, co pomohla zapomenout. Pamatujete si na mě? Už jsem si myslela, že mě nevnímáte, princi. Doufám, že to tak není. To by mě mrzelo. Já na vás musím myslet bez ustání.
Už dlouho jsme nebyli sami. Budeš-li chtít, mohli bychom si vyjet do Edirne. To bude hezké. Lesní vzduch ti udělá dobře. Co pak tady chceš, Hatun? Musím mluvit se sultánem. Zbláznila ses nebo co? Jeho výsost tráví čas s Hirem Sultan. Navíc se nesmíš jenom tak. Pamatuj si to. Lokmane, slyšel jsi Hatun? Obeznám jeho výsost. Jak přikazujete? Dál. Výsosti, odpusťte, že vyrušuji. Ale přišla Fatma Sultan. No, ať vejde. Odpusť nám, že tě vyrušujeme, výsosti. Konkubína je neskušená, nezná ještě pravidla. Z nedočkavosti šla za tebou sama. Výsosti? Ona je těhotná. Budete mít spolu dítě. Kéž Bůh dá, aby to byl princ. Hmm.